Litr a byly v tom piliny, bylo v tom seno. No. Byly v tom i nějaký pamlsky a i normální žrádlo. Jenomže půlku z toho mu dát nemůžeme, že jo, takže. Jenže půlku z toho mu dát nemůžeme. Piliny musíme vyhodit, ty nesmí mít v tom. Ty mrčecí věci mu radši taky nechci dávat. No jak je černý, tak není vidět. A už si něco vylovil, no jo. Už to něco chroupe, jo. Ještě. Tak zítra bych vás chtěla pozvat ke mně do Oslova a doufám, že se uvidíme aspoň tak jako dneska. Dobře. Zkoušíš ze všech stran. No já nic nemám.